Další pěkný příklad, který se v lekci 6 vyskytuje, se týká skládání permutací. Vypadá to zhruba takhle. Samozřejmě si to posuneme, aby jsme to viděli pěkně. Tak. Dány jsou dvě permutace, P a Q, na stejné množině od jedničky po šestku, zápisem svých cyklů. Teď máme zapsané ty cykly. A budeme určovat jejich složení, jako skládání relací. Takže nejdřív se zobrazuje pravá permutace, to víme. To znamená, když mám dvojku a chci zobrazit v permutaci P složeno z Q, tak dvojku zobrazím v P. Dvojka se zobrazí na čtyřku, jak vidím. A pak zobrazuju v Q tu čtyřku, kterou jsem tady dostal. Na čtyřka se zobrazí na šestku, to znamená, odpovídám, že dvojka se zobrazuje na šestku. Tady se nás teda ptají, kam se zobrazí prvek 4 nebo prvek 5, ale na to přijdeme. Tak možná pro začátek by bylo dobré napsat si tady tu permutaci zapsanou pomocí cyklů i nějakými těmi dalšími způsoby, jak je to možné. Nejlepší to asi bylo těch hranatých závorů s těmi dvěma řadama čísel, taková jako matice. Takže až najdu štětec tady, tak to udělám. Udělám, že... Neudělám nic. Teď udělám, že permutace P je... Bude to množina 1 a 6, tak se tady přepíšu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vidím, že jednička se zobrazí na dvojku, tak možná můžeme zkusit trošku jinou barvu. Jednička se zobrazí na dvojku, dvojka se zobrazí na čtyřku, čtyřka se zobrazí na jedničku, trojka se zobrazí sama na sebe, pětka se zobrazí sama na sebe, šestka se zobrazí sama na sebe, zavřít závorku. Co Q? Tak teďka asi by nebylo vhodné, kdybych používal tady tu magentu. Tak. Teď máme změnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teď jednička se zobrazí na pětku, ale na žlutou pětku. To je obrovský rozdíl. Pětka se zobrazí na dvojku. Dvojka se zobrazí na jedničku. Trojka se zobrazí sama na sebe. Čtyřka se zobrazí na šestku. Šestka se zobrazí na jedničku. Cože? Šestka se zobrazí na jedničku, to je pravda. A co je teda toto? Dvojka se zobrazí na čtverku. Samozřejmě, dvojka se zobrazí na čtverku. Čtverka se zobrazí na šestku, snad už je to dobře. Super. Tak. A to by nebylo vidět. Zavřít závorku. Takže když si zobrazíme složenou, když si z toho uděláme složenou permutaci, tak třeba půjdeme postupně. Napíšeme si, že řešíme permutaci. Teď nevím, jestli říká, jestli to čte zprava nebo zleva. P složeno z Q, anebo Q.P to čte. Takže P složeno z Q. P složeno z Q. Tak. Se rovná. Takže co se stane, když tady touhle s tou mašinérií Q.P proženeme jedničku. Takže tady zprava, pravá permutace, zprava, tady přiletí jednička. Tady tahle jednička. Jednička se přeloží na dvojku. A dvojka pokračuje do permutace Q. Sem. A přechroustá se na čtverku.
To znamená, že P složeno z Q nám jedničku zobrazí na číslo 4. Teď. Přiletí dvojka. Dvojka se zobrazí na čtyřku. Čtyřka projde do permutace Q, kde se přechroustá na šestku. Takže dvojka jde na šestku. Dvojka jde na šestku. Tak, přiletí nám trojka. Trojka se nechá, kde je. Trojka teda přileze do kvéčka. Tam se s ní taky nic neděje, takže trojka vstává na trojce. Čtyřka jde na jedničku. A z jednička jde na pětku, 4, 5. Pětka zůstává na pětce, ale tady se pětka posílá na dvojku, takže 5, 2. Šestka, tady zůstává na šestce, že se šestka posílá na jedničku, 6, 1. To znamená, odpovídám, že prvek 4 se zobrazí na 5. A prvek 5 se zobrazí na dvojku, tak složené permutace. Tak, z kolika různých cyklů složená permutace Q.P se stává? Tak teďka budeme muset rozepisovat na cykly. V druhém příkladu si to uděláme nějak rozumněji. Nebudeme se zdržovat s tímhle a budeme rovnou pracovat s těmi cykly. To asi bude lepší. No ale teďka to teda musím přežvejkat. Takže jednička tady jde na čtverku, čtyřka jde na pětku, pětka jde na dvojku, dvojka jde na šestku a šestka se vrací na jedničku. Že to budou dva cykly, protože trojka se žvýká na sebe sama. Takže ještě vám řeknu, že tohle bude cyklus 1, tohle bude cyklus 2, celkem jsou cykly 2. Tak, mohla by. No, přesně takhle jsem to napsal do cvičného odpovědníku a prošlo mě to. Takže dobrý. Takže si dáme nový příklad. Tadyhle. Takže si ho překopíruju. Pod se mazlíku. Trošku ho čoupnu. A teďka si to zapíšeme nějak rozumějíc. Takže tu složenou permutaci si zapíšeme rovnou jako cykly, když se budeme prostě dívat na tohle a pokusíme se v tom nestratit si přehled. Takže nějakou agresivnější barvu. Nejdřív nám ty čísla tady zprava padají do Pčka, pak se přežírají k Včkem a pak vylízá výsledek. Takhle se to dá představit. Takže do Pčka nám spadla jednička. Tak začínáme jedničkou. Ta se v Pčku přežere na čtyřku. Čtyřka se v Q zobrazí na 2. Takže jednička a dvojku. Tak, do Pčka, když nám padne dvojka, tak se zobrazí na pětku a pětka se v kvéčku přežere na šestku. 1, 2, 6. Šestka, když nám padne do péčka, tak tady se přežírá na trojku a trojka se zobrazí na pětku v kvé, takže takto. Pětka, tu nám péčko pošle na dvojku. To je samozřejmě jiná dvojka než tady, pozor. A ta dvojka se v
Q zobrazí na čtyřku. Takže pětka posílá na čtyři ve výsledné složené permutaci. Mohl bych tady nadepsat, že vlastně tady řeším permutaci Q.P. To vypadá takto. Tady píšeme první cyklus. Takže první cyklus. Tak. Kde jsem skončil se čtyřkou? Čtyřka na šestku, šestka na trojku. Takže na trojku. To je dlouhý cyklus. A trojka jde na jedničku a jednička jde sama na sebe. Takže cyklus se uzavřel. Bude nějaký druhý cyklus. Se to tady nadepíšu. A uvidíme, jestli na něho něco zbylo. 6, 6. Nezbylo. Žádný druhý cyklus. Sestává z jednoho cyklu a prvek 4 se zobrazí na 3 a prvek 5 se zobrazí na 4. Super. Kontrola. Takže teď to mám dobře, ale ve cvičním odpovědníku jsem to měl špatně. No, stane se. Díky za váš čas.